Na začátku listopadu odstartoval významný projekt obnovy kláštera Róza Celí v Dolních Kounicích, podpořený dotacemi z integrovaného regionálního operačního programu. Cílem je nejen zachránit kulturní dědictví, ale také přilákat víc turistů a nabídnout místním obyvatelům nový prostor k odpočinku. V Róza Celí je teď naše redaktorka Michaela Casková. Michale, dobré ráno, jaké změny klášter tedy čekají? Dobré ráno. Celkem jde o 4 projektů a jeden z nich by měl být hotový už na podzim příštího roku. Konkrétní kroky nám představí Barbora Hlávková, koordinátorka projektu Biskupství brněnského. Dobré ráno i vám. Dobré ráno. Tak jaké konkrétní práce zde teď aktuálně probíhají a na čem se pracuje? Zachytili jste nás na začátku, protože staveniště jsme předali na začátku listopadu, takže v podstatě začínáme. Klíčové pro nás bylo zjistit technický stav sklípku, který stojí uprostřed zahrady, a budeme pokračovat výstavbou infocentra, na které se provádějí právě výkopy základů. Proč byla dosud ta jižní část klášterní zahrady, kde se teď nacházíme, nepřístupná? Bylo to právě z důvodu neznámého technického stavu sklípku, který byl uprostřed zahrady, a taky proto, že zahrada nebyla léta upravovaná žádným arboristou. Nevěděli jsme, v jakém stavu jsou ty stromy, nevěděli jsme, jestli si můžeme být jistí, že když tady návštěvníky pustíme, tak se nikomu nic nestane, a proto jsme ji drželi zavřenou. A jak bude tedy zahrada vypadat na konci a kdy vlastně sem první návštěvník vkročí? Zahrada by měla být takovým strategickým místem této památky. Otevřena by měla být na konci roku 2027 s tím, že v jižní zahradě by měla stát novostavba turistického-informačního centra. Návštěvník by tudíž měl do památky vstupovat přímo do centra, kde si může pořídit vstupenku. Zahrada bude přístupná bezplatně, tady se bude moct projít. Bude upravená samozřejmě s důrazem na tu zeleň, která tady v současnosti je, ale předpokládáme, že nám tady něco nového i přibyde. Budeme tady mít štěrkové trávníkové cesty, to znamená vše zasekovací, žádná dlažba tvrdá, a návštěvník si bude moct projít celý areál a dostat se až do prostoru kostela, protože ten bude zpřístupněn dosud zavoleným vstupem, který můžeme vidět v transeptu kostela. Jaké služby informační centrum návštěvníkům nabídne? Mělo by se jednat o takzvané certifikované turistické informační centrum, takže určitá úroveň těch služeb tam poskytovaná bude. Návštěvník tak si nebude moct jenom koupit vstupenku a zajít na WC, ale současně se dozví něco o pořádaných kulturních akcích anebo blízkých dalších turistických aktivitách v regionu. Jak moc aktuální práce může ovlivnit počasí? Mohou některé práce pak pokračovat i během zimy? Předpokládáme, že ano. Doufáme teda, že nebude příliš velký mráz, protože to by bylo nepříjemné jak pro ty stavebníky, tak možná i z technického hlediska. Nicméně neočekáváme, že by nás mráz měl nějakým způsobem zastavit, nehledě na to, že na celou realizaci je určitá časová rezerva, takže i kdyby se tak stalo, tak si docela věříme, že tu realizaci stihneme včas. Celkové náklady na obnovu toho klášterního objektu i zahrad a výstavbu infocentra činí 34,3 milionů korun. Tak můžeme říct ve stručnosti, jak bude projekt financován? Projekt je financován prostřednictvím 3 dotačních projektů, jednak na podporu zelené infrastruktury, cestovního ruchu a taky obnovu kulturních památek. Dotace by měla dosahovat až výše 28 milionů korun, zbytek těch finančních prostředků poskytne sám investor. Mockrát vám děkuji, že jste nás provedla alespoň tou jižní částí zahrady klášterní, která tedy by měla od roku 2027 být přístupná všem návštěvníkům. Róza Celí, neboli v překladu Růže nebes, je nejstarší ženský klášter na Moravě. V dnešní době je oblíbeným cílem turistů, kde se zároveň také koná i řada kulturních akcí či svatebních obřadů.